Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na společnost Zev Technologies a co nám vlastně můžou nabídnout. Jdeme na to. Společnost Zev vznikla v roce 2005 a založil ji člověk jménem Alex Wolf. Ze začátku se soustředili především na sportovní spouště a podobné věci. Samozřejmě rozšiřovalo se to čím dál tím víc, jelikož to dělali dobře a postupně začali dělat vlastní hlavně, vlastní závěry a spoustu různých dalších doplňků, které ty gloky potřebovaly. Jelikož když si koupíte gloka na začátku, tak je to takový kladivo. Ono to kladivo vlastně nepotřebuje v ničem vylepšovat, protože zatlouká hřebíky a víceméně to je pro mě glok. Je to pracovní pistole, kterou potřebuju k tomu, aby vždycky vystřelila, aby mě nikdy nesklamala a tak dále. Nicméně v okamžiku, kdy z toho chcete vymáčknout trošku víc, tak už si s tou pistolí nevystačíte v tom produkčním stavu, ale potřebujete ji dostat na vyšší úroveň právě pomocí těch aftermarket věcí. A to dělal Zev, kromě dalších společností. Nicméně, když se na to tak podíváme a probereme si tu jejich historii a podíváme se na ty věci, které oni vlastně mají, tak se dostaneme k tomu, že ta společnost, především potom v Americe, je vnímá jako ty nejpokročilejší a právě proto věci, které oni za posledních pár let vydali, jsou brány jako opravdu hodně high-end a dokážou konkurovat i jiným společnostem, které se zaměřují třeba na sportovní střelbu a tak dál. Na co my se tady dneska podíváme? Mám tady před sebou 2 pušky a mám tady před sebou 1 pistoli. Pojďme začít za mě tou pistolí, jelikož to je to, co ten Zev dělá Zevem. Ono vlastně, já když jsem začínal střílet, tak Zev už nějakou dobu fungoval a chtěl jsem od nich závěr, protože ty závěry a ty jich hlavně samozřejmě vypadají úplně jinak, mnohem lépe a dosahují taky lepší kvality než základ Glock, což je asi jasný, protože Glock je zkrátka, jak jsem říkal, takový, jak je to kladivo a není potřeba tam s tím úplně vymýšlet žádný psí kusy. Nicméně v tomhle případě OZ9 jedná se o pistoli, kterou Zev vyvíjel, dejme tomu nějakých 15-16 let a mluvilo se o ní vlastně od začátku a je to, já tomu říkám, že to je Glock na steroidech. Jo? Je to opravdu, když se na to podíváme, tak z toho vyzařuje, že je to založené na Glocku. Nicméně těch částí, které jsou přímo od Glocku, je v tom už velice málo. Máme tady moc pěkný zpracování, odlehčený závěr nahoře i ze stran. Máme tady tu pěknou bronzovou hlaveň, která už má přípravu na umístění tlumiče, nahoře příprava na umístění kolimátoru. Máme tady samozřejmě pěkný mířidla, světlovou mušku a hledí, který taky pěkně sedne. To zpracování, když se podíváte na ty detaily, je vidět, že je naprosto někde jinde. Máme tady samozřejmě sportovní spoušť, máme tady výřezy na prsty, tak aby to opravdu šlo zasadit co nejvíc do té ruky. Máme tady už Beaver Tail dělaný, úplně jinou texturaci, dole Magwell. Je vidět, že ta pistole, která samozřejmě je podstatně, řekl bych, až násobně dražší než Glock, tak si dokáže opodstatnit ty svoje výhody. Jelikož když vy si koupíte Glocka v základu a budete chtít, aby vypadal takhle, což spousta lidí, který znám, tak dělá, že si je upravuje, různě si na ně dělá výřezy, odlehčení a nechává si předělávat pažbičky a tak dál, dává si do toho tu sportovní spoušť nebo tu lepší spoušť, protože jak víme, tak spoušť u Glocku je opravdu dělána na to, aby vyhovovala těm služebním standardům, tak zjistíte, že se dostanete relativně dost blízko tomuhle, jenže tohle už máte vlastně od výrobce udělaný. Kdybychom se na to chtěli zaměřit víc, což dneska dělat úplně nebudeme, dneska si spíš projdeme ty jednotlivé věci, nicméně rozborka je úplně stejná a velká výhoda, která se mi líbí, tak to tělo zbraně, jdeme tomu odsud dál, není hlavní částí zbraně. Takže na tom není sériový číslo a já se to můžu úplně v pohodě měnit tak, jak budu chtít. Takže si můžu dát na to kratší, delší pažbičku. Samozřejmě další výhodou je dostupnost a především cenová z toho dílu, která se bude pohybovat někde kolem 2,5 tisíc a samozřejmě i fakt, že já si na to můžu dát zelenou kojotí, jakou budu chtít. Takže v tomhle případě je to za mě super. Dostanu k tomu 2 zásobníky. Zásobníky tady jsou od společnosti Magpul, nejsou glockový a dostanu k tomu nějaký výměnný pružinky a podobné věci, které jsou potom schované tady nahoře. A moc pěkný, moc hezky zpracovaný kufřík, což samozřejmě u zbraně v této hodnotě očekáváme.
Další věcí, s kterou ZEV vyšel relativně nedávno, jsou tyhle dvě AR, které tady přede mnou ležejí. V zásadě se jedná o to, že zase vlastně ZEV se to snaží všechno dělat po svým, všechno dělat jinak a řekl bych i líp. Takže tady máme už v základu spoustu věcí, kterou bychom si třeba museli dokupovat. V tom případě je to tady AR15 v 300 Blackout, jelikož to má velice krátkou hlaveň, myslím, že to je 8. Máme tady pěknou ústivou brzdu lomeno flash hider, má vlastně vrtaný porty ze zhora, takže ty plyny jdou nahoru, zároveň to funguje jako flash hider. Samozřejmě pěkný Picatinny rail a uvnitř tu bronzovou hlaveň, která je, jak je vidět, pro ZEV naprosto ikonická, identická. A máme tady následně spoušť. Ta spoušť je dělaná úplně jinak. Není to standardní spoušť, ale je to spoušť od společnosti ATC, která je v hodnotě nějakých $350–400. Jedná se tady o sportovní záležitost a naprosto jiný pocit z té střelby právě díky téhle spoušti. Jinak, co se týče toho těla, tak je to samozřejmě standardní AR, takže máme jednostranný ovládání, tady výpust zásobníku, na druhé straně záchyt závěru, oboustranná pojistka v tomhle případě a jak jsem říkal, ta pěkná bronzová hlaveň a osazený to je Magpulem. To si myslím, že je takový dost standardní, nicméně v té druhé variantě máme už 16-palcovou hlaveň, to už je samozřejmě trošičku něco jiného. Na konci ta koncovka je úplně stejná, samozřejmě jde tam dát tlumič, kdybyste chtěli. Pěkný úzký předpažbí a co je důležité si tady říct, tak je to odlehčená hlaveň. Není to těžká hlaveň, která u takovéhle pušky nedává víceméně smysl. Vy potřebujete, aby to bylo lehký, potřebujete, aby samozřejmě ta cena tam byla taky jiná a potřebujete, aby se to chovalo dobře. Já neříkám v žádném případě, že těžký hlavně se nechovají dobře, ale u pušek, které jsou pro sport, u pušek, které mají kratší hlavně, u pušek jiného charakteru zkrátka nedávají úplně takovej smysl, ale je to na vás. Nicméně díky tomu, že tady právě ta úzká, tenká hlaveň odlehčená, tak tady máme pěkný, tenký předpažbí, který se krásně chytá, jak už budete chtít. Pěkně se s tím manipuluje, přechází mi to samozřejmě v ten upper, kde mám vlastně zase dál mi pokračuje ten Picatinny rail, takže cokoliv se na to budu chtít dát, můžu. Mám tady M-lock a mám tady zase tu spoušť, která je laděná pěkně od ZEVu a je od společnosti ATC. Co se mi líbí, tak je ta ergonomie. Ono totiž, když se na tu pušku podíváme, tak ve výsledku si úplně ničeho moc nevšimneme, ale máme tady například nahoře vrtání, který nám to odlehčuje, máme tady ZEV, zepředu potom v téhle části máme texturaci, což je taky pěkný, vypadá to hezky a chová se to hezky, jinak zase použitej Magpul a máme to jinak standardní AR, oboustranný od ZEVu natahovací páka. Nicméně, co bychom měli tedy vědět o věcech od společnosti ZEV? Jsou to věci, které jsou laděné spíš pro takový už pokročilejší hobby střílení a především sportovní použití. Tady nám jasně za sebe mluví ta spoušť, jelikož každý prakticky, kdo má AR v nějakém milspeku, jako je DD nebo tak dál, tak se do toho snaží dávat lepší spouště. Ta, co tam je zase jako podobně jako u Glocku, dělaná spíš pro to pracovní použití, takže a tak, aby byla dostatečně pevná, dostatečně tuhá a tak dál. Tady to máme opravdu laděný tak, aby se to co nejlíp chovalo při té střelbě, abychom měli vlastně náskok vůči konkurenci, která to třeba nedodává už v základu v takovéhle kvalitě. Přátelé, já si myslím, že to bude všechno. Samozřejmě k ZEVu se vrátíme k jednotlivým těm věcem zvlášť. Na každý si uděláme video, pokusíme se sehnat pušky na střílení, tak abychom se mohli podívat, jak se z toho vlastně střílí, stejně jako to bylo třeba u toho Šmajzru. No a to bude za mě asi všechno. Kdyby vás zaujaly produkty, nahoře fíčku, dole v popisku videa, jako vždycky odkazy, podívejte se na ně, podívejte se na ceny. Ono se to všechno pohybuje od 50 000 výš, ať už ta pistole, nebo tyhle ty ARK. Ty ARK jsou, myslím, za nějakých 64 000, což už s tou spouští a s tím provedením si myslím, že vůbec není tak hrozný, jelikož ostatní ARK jsou v, řekl bych, chudším sestavení za podobné peníze anebo i víc. Přátelé, já vám moc děkuji za vaši pozornost. Jak už jsem říkal, to bude pro dnešek všechno. Kdyby vás cokoliv zaujalo, napište do komentáře, kdyby vás cokoliv chybělo, rád vám na to odpovím a mějte se krásně, pro dnešek už končíme. Takže někdy příště. Ahoj.